Přistupujeme k žádosti o prodej části pozemku parcelu číslo 1805/2 v KU Vyšnov na ulici Erbenová. Poprosím pana inženýra Suchomila o stručné uvedení. Jeden z vlastníků, který byl na ulici Erbenová, požádal části pozemku vybudování v garáži. Vzhledem k tomu, že prostor, který za bytovými domy na Erbenové ulici je dlouhodobě užíván v nějakém prostředí, v nějaké formě, i z hlediska toho, že vlastně tam vykousnutí nějaké části pozemku prostě v té garáži, je asi zřejmě nebylo koncepční. A po konzultacích vlastně z hlediska urbanistického, že tohleto řešení není vhodné, tak od prostorového majetku se poručilo neprodávat. Děkuji. Ptám se kolegyně a kolegů, jsou-li nějaké dotazy materiálu? Nevidím. Mám tedy prostor veřejnosti. Rovněž nevidím. Hlasujeme tedy o návrhu usnesení, že zastupitelstvo města Tišnova neschvaluje prodej části pozemku v KU Tišnov a tak dále. Kdo je pro návrh usnesení? Zvedne ruku, zmáčkněte tlačítko. Tak všemu přítomnému. Děkuji.